Tak tohle jsem já, Ludvík Otomar Karel XII, zrozený, vznešený. Teď to tak nevypadá, ale ještě včera jsem si žil na zámku bezstarostným životem korunního prince. A s láskou a péčí maminky mi tam bylo moc dobře. Dobrou noc, Ludvíčku. Jenže táta měl jiný názor. Měl bys poznat trochu svět. Že prý se jinak nestanu dobrým králem. No a tak jsem skončil tady. Dobrý ráno, princezničko, to jsem rád, že dejkáte. Kde je můj zámek? Tam, 3 dny cesty. Teda na koni. Přežít v tomhle světě asi nebude jen tak. Budu pro tu moji výpravu potřebovat nějaký kočár. Věci tu totiž chodí jinak, než u nás na zámku. Prosím, sklenici teplého mléka se skořicí a čokoládou na pokoj číslo 13. I když chvílemi se mi tu vlastně docela líbí. Máš chlastání. Mohu dostat nějaké prostírání? A stříbrný příbor bys nechtěl? To budu rád, já jsem na něj zvyklý. Ty seš dobrý. No a jak už to tak v pohádkách bývá, milé děti? Jak dlouho ještě půjdeme? S tebou hodně dlouho. Než se dostanu zpátky domů, čeká mě dobrodružství a budu muset překonat spoustu překážek. Draka. Čarodějnice. A kdo ví, co ještě? A taky bych si měl najít princeznu. Každý chlap potřebuje matku, dokud nepotká ženskou. Nebo prostě nevěstu. Ne, úplně jedno, že jsi sprostá dívečka. Tak co myslíte? Dokážu se změnit? Ty jsi opravdický princ? Ano. Tak proto jsi tak divnej. Nebo ze mě bude navždycky princ Mamánek. Ty jsi nechal unést mého jediného syna nějakým nájemným žoldákem? Máš snad něco proti tomu? Je všechno. A uvidíme se jedině v kinech. Takže alou pro lístky.